Malinký téma pro tebe, brankářské téma z toho zápasu, protože Pavel Bucha mohl zvyšovat závěr utkání na 4-0. Nakonec ten zápas skončil 3-1, protože on tu penaltu neproměnil, ale máme takový detailní pohled na Florina Nicu, který ustál ten zákrok na čáře a vlastně trošku vyvrátil taková ta tvrzení, že to je nesmyslný pravidlo a že golman vždycky musí z té čáry trošku ven. A teď se podívejme, v době kopu normálně nechal tu nohu za čáru. Možná jako je to důsledek toho, že ještě předtím on stál dokonce za čáru, aby mohl udělat úkrok dopředu. A takže co, dá se to ustát? Tak je vidět, že on stál lehce za čárou. Ustát se to dá, ta penalta nebyla koplá úplně k tyči, takže si myslím, že mu to i trošku usnadnil. Ale říkám, to pravidlo, já jsem tako na mě vyskočila nějaká ta vzpomínka, jak já jsem právě dával ten svůj jediný gol v lize a já když jsem byl u balonu, tak já jsem dával Vítěvi Baránkovi, nynějšímu trenérovi, gólmanu Baníku Ostrava, a když já jsem byl u míče, tak Vítě byl pomalu na malém vápně, takže jsem se tomu docela smál, říkám, v dnešní době by se opakovala prostě 10krát za sebou, jo. Ale je to takový pravidlo. No je to pravidlo prostě. Je to pravidlo, no. A ty si čelil ve své kariéře někdy opakované penaltě právě kvůli tomu, že si předčasně vyběhl? Nebo byli benevolentní rozhodčí prostě tehdy? Ne. Já jsem čel poprvé opakovaný penaltě teďko, jak chytám B třídu. Takže když hrajeme remízový zápas, tak se na konci kopu penalty a tam si dovolil normálně nějaký 20-letý pomezní normálně mě prostě nasknout z toho, že jsem se hnul dřív. Mm-hmm. Video tam nebylo asi. Video nebylo a normálně nechal opakovat, takže... Ale já jsem, dostal jsem gola, protože já jsem vyhlášený nechytač penalt, takže já jsem v lize, já nevím, z 15 penalt jsem chytil jednu, takže v tom jakoby docela úspěšně pokračuji v té B třídě. No. V Houslicích to bylo jak mimochodem? Tam vlastně nepamatuju si, že by jsem nějakou pustil penaltu. Na druhou stranu, když někde kopu penaltu já, ano, tak vlastně se čeká, dokud ji nedám. Takže vlastně jednou jsme ji opakovali, myslím, že 8krát taky. Z různých důvodů, jo? Nejrůznější. Ano. Většinou ten brankář se hned dřív.